Dobrý večer, vážení přátelé. Po dlouhé době jsem rád, že se zase slyšíme a tento pořad netradičně na dopisy posluchačů jsem udělal záměrně, protože jsem po dobu své nemoci neměl domluvené žádné kontakty a nevěděl jsem a nevím, zdali to stačím udýchat celý pořad. A proto jsem se rozhodl, že ten zkušební pořad udělám pro vás s vámi, tedy nad dopisy posluchačů. Jsem rád, že jsem přežil. Já jsem nikdy nespochybňoval koronavirus a COVID-19, ale mohu vám říct, že ty zkušenosti, které jsem získal, tak jsou k nezaplacení. A můžu říct, že to je strašné. Teď se z toho dostávám postupně. Bohužel to má dost neblahý následné účinky a to je totální fyzická neschopnost. Ten koronavirus, ten covid, člověku sebere sílu. To znamená, že když člověk něco udělá fyzicky, tak to nemůže udýchat. A z tohoto důvodu jsem se rozhodl, že si budem povídat dneska s vámi. Jsem rád, že jsem to přežil. Znova to říkám, protože to bylo 50-50. A je to opravdu velmi, velmi nebezpečná záležitost. A nejhorší na tom je, že jsme to chytli se Soňou oba dva. A já se musím neskutečně sklonit před Soňou, která i přesto, že byla taky nemocná, tak přece jenom minulý týden udělala na místo mě, protože já jsem nebyl schopen, tak udělala nějaké ty pořady. Teď už to vypadá, že to bude lepší, to znamená, že zajedeme normální pracovní režim, to znamená s hosty, s našimi hosty, s kterými už začínám být ve styku, objednávám si je a budeme pokračovat v tom, co jsme dělali. V první řadě vám musím poděkovat všem, a to moc, že jste nám vyjádřili podporu při našem pětiletém výročí vzniku. Měli jsme o tom v pondělí právě pořad a z tohoto důvodu, že jsme chtěli udělat pořad vzpomínkový k pátému výročí, tak proto je ten pořad dnes. Samozřejmě telefon se známým číslem do studia Beta 731 720 756 je zapnutý, takže můžete klidně telefonovat, můžeme si povídat. A v první řadě bych chtěl ještě jednu věc říci. Ten koronavirus COVID-19 přišel v nejhorší možnou dobu pro nás, protože jsme tady měli spoustu práce. A já musím poděkovat skvělým lidem, kteří mi pomohli. A zároveň chci poprosit naše posluchače, kteří bydlí nedaleko Braškova, jestli by mi nepomohli to ohromné nařezané dříví uklidit. Já jsem se o to pokoušel sám, ale po jednom odveženém kolečku jsem nemohl popadnout dech. A protože jsem denně ve styku s lékařem, kamarádem Pepou Žižkou, tak ten mi vyčinil, protože říká, že jestliže se do toho pustím, tak to nemusím přežít a to bych nerad. Tak bych moc poprosil, jestli by mi někdo nemohl s tím uklízením toho dřeva pomoci a já to i zaplatím, protože já opravdu nemám sílu na to, abych fyzicky pracoval. Podle Pepi Žižky lékaře, to může trvat i půl roku, tento stav naprosté fyzické vyčerpanosti. To všechno je covid. A proto říkám, dávejte na sebe pozor, protože to vůbec není žádná legrace. Nejhorší na tom je, když člověk se dusí, většinou v noci, sám, a nemůžete popadnout dech. Je to hrozné. Naštěstí jsme se z toho se Soňou dostali, a tak se zase můžeme tady slyšet. Tak a teď bych se chtěl rád vrátit k jedné věci, a to je
k té včerejší demonstraci 17. listopadu. Je mně jedno, kdo to svolával. Podle Facebooku, jak jsem měl možnost se podívat, protože znova říkám, ležel jsem jak lazar, já jsem nesledoval vůbec nic. Já jsem spal 18 hodin denně. A když jsem nespal, tak jsem kašlal a dusil se. Tak přece jenom jsem, teď už na tom byl líp, tak podle toho Facebooku tam bylo já nevím, nějakých 5-6 tisíc lidí. A je mi jedno, kdo to svolával, a je mi v podstatě jedno, za jakým účelem to svolával. Je důležité, že lidé vyšli, protože to, co se s námi děje, to, co na nás připravují, tak to už nemá s normálním životem nic společného. Já jsem dneska s hrůzou zjišťoval, co znamená onen pes, kterého na nás vypustili. Pan Blatný, ale zatím i pan Hamáček. Protože to, co dělají s lidem, s lidmi, tak to nemá už vůbec nic společného s demokracií. To nemá vůbec nic společného s ochranou lidského zdraví. Já jsem přesvědčen, že to je naopak, všechno dělají proto, aby se ta čísla zvedala, aby se ta smrtnost zvedala. Jenom proto, aby na nás nacpali do nás ty vakcíny. Vždyť proto si koupil Bill Gates tady tu továrnu a bude tady vyrábět 100 milionů vakcín, aby nás všechny ovakcinovali a totálně zblbli, totálně zničili. Co říkáte na to, že když půjdou manželé nakoupit potraviny, tak nebudou moci jít s jedním vozejkem, musí mít každý svůj vozejk a jít od sebe ještě Bůh ví jak daleko. Je to nesmysl, nebo matky s dětma tam nesmějí, s kočárkama. Vždyť je to naprostý nesmysl. Já jsem viděl fotky, jak lidi čekají, jak žebráci na vozejky, aby se dostali do Kauflandu někde. Je to neskutečné, co s náma dělají. A právě proto je potřeba vyjít do ulic a protestovat. Ale neprotestovat jenom proti téhleté vládě, to jsou jenom kašpaři, to jsou slouhové slouhů. Je potřeba protestovat proti původcům. A kdo je původce? Bill Gates, Deep State Spojených států, nový světový řád, depopulace zeměkoule. Toto jsou všechno hlavní viníci, proti nim bychom měli protestovat. Nejenom proti vládě, to jsou slouhové. Ta vláda by měla padnout a měli by přijít lidé, kteří se budou snažit zachránit tento národ. A nejenom tento národ, ale tento svět. Podívejme se jenom na Spojených státech. Tam vadí Donald Trump globalistům, protože se jim postavil. A tak tam zmanipulovat ty volby. Já jsem hrozně moc zvědavý na tom, jak jestli se ty konspirační teorie o tom, že byly označené ty lístky a že tam byly podvody ohromné, dokonce jsem četl, že ten výsledek byl 80-20 ve prospěch Trumpa a takhle se to lhalo. Tak jsem zvědavý, jestli se tohleto dostane na světlo světa. Podle toho, jak je Donald Trump v klidu, jak je v klidu i Mike Pompeo, tak bych řekl, že to mají pořádně zmáklé a uvidíme, jak to bude vypadat. Protože oni chtějí zabránit té depopulaci zeměkoule. Oni chtějí zabránit ovládnutí světa novým světovým řádem. A Aspen Institute, který řídí krvavá řeznice balkánská Albrightová a zrůda Soros a podobné, stejně tak jako další masový vrah Bill Gates, tak ti dávají těm svým nohsledům a loutkám příkazy. A ti je potom plní. Je neskutečné, jak 7% ČSSD mává s celým státem. Je to neskutečné a Babiš není chlap s koulema, protože ten by normálně měl bouchnout pěstí do stolu a říct, když se to Hamáčku nelíbí, tak se sebera vypadni se svými 15 poslanci, nebo kolik jich ani nesnad. Takže
Proto jsem rád, že tu vyšli lidi do ulice. A je potřeba, aby vyšli nejenom teď, ale aby vycházeli častěji, protože to, co na nás chystají, to, co s námi chtějí udělat, vážení, to už není ani nevolnictví, to už je otroctví. My už jsme tady opravdu, dostáváme se opravdu do stádia koncentráku, protože aby nám zakazovali chodit manželé na koupy, aby nám zakazovali brát si sebou dvě děti, anebo s kočárkem, když nemá tam nepouštět do těch obchodňáků. Kašlete na ty obchodňáky, podívejte se na ty menší krámky, tam jsou ti lidé normální, tam to neplatí. Na tyhle ty nadnárodní řetězce se vykašleme. Choďme k těm malým krámkům, do těch krámků, kde ještě jsou normální čeští prodavači s normálním českým a lidským uvažováním. Jinak se s námi budou dělat, co chtějí. Tak to by bylo k tomuhle tomu, co jsem chtěl říct k tomu včerejšku a k té ještě k tomu dalšímu. Já jsem tady měl mít, bohužel jsem to musel zrušit, pořád a budu ho mít znova s panem Radkem Kotenem, ale jenom vám řeknu takovou maličkost. Pak to rozvedeme s panem Kotenem, až se s ním domluvím. Tady jsme měli několikrát pořady o tom s panem Radkem Kotenem návrh na ten zbraňový zákon. A tam napříč všemi politickými stranami podal Jiří Kobza, Radek Koten, Zdeněk Ondráček z KSČM, tam podali návrh na to, aby tady byly v podstatě umožněny domobranecké a různé střelecké organizace. Prošlo to všemi čteními, napříč s politickým spektrem. A teď si představte, co se stalo, když to mělo být hlasování. Pan Hamáček prohlásil ve sněmovně, že ČSSD nepodpoří ani jeden jediný návrh, pod kterým je podepsaný SPD, a v případě, že by ty pozměňovací návrhy u toho zbraňového nastavbového zákona prošel, takže položí vládu. A Babiš se podělal. I když tam byli, říkám, souhlas, prošlo to všemi čteními napříč spektrem, tak se Babiš a jeho ANO doslova podělali. Takže opravdu, ten zákon nakonec je takový, jaký navrhl ten hajzl Hamáček. To je největší vlastizrádce, který v současné době tady existuje ve vládě. A místo toho, aby si Andrej Babiš upevnil moc, místo toho, aby ho poslal do patřičných míst a prohlasoval se ten návrh napříč spektrem, jak byl odsouhlasený, tak všichni poslanci ANO hlasovali pro Hamáčka. Samozřejmě debil blok jako jeden muž. Takže dnes je skutečně nebezpečí, že se implementují tři současné aspekty a všem domobrancům bude v podstatě zakázaná činnost. Ale znova říkám, podrobně si o tom budu povídat s panem předsedou bezpečnostního výboru Radkem Kotenem, chtěl bych příští týden. Velice mě mrzí, že mě přes ten covid zabránil ten pořad udělat. Jenom abyste viděli, kdo nám tady vládne. Nám tady vládne 7% ČSSD a zrádce z Aspen institutu, vlasti zrádce Hamáček. A proti tomu musíme vystupovat, proti tomu musíme bojovat. A v podstatě je mi jedno, kdo svolává demonstrace. Je mi jedno, jestli jsou proti rouškám, nebo jestli jsou proti támhle tomu, nebo támhle tomu. Ale hlavně je to proti tomu, aby ve vládě mohla fungovat sociální demokracie. Uvědomte si, že na to je ještě rok, necelý rok. A za tu dobu
ten Hamáček, ten vlastizrádce Hamáček, může udělat nezvratné škody pro náš národ. A proto by měli lidi vystoupit, proto by měli lidi protestovat proti, především proti politice Hamáčka. To, co dělá s lidmi teďka kvůli koronaviru, tak to je jenom ukázka moci, co si může dovolit. A lidé jsou jako ovce. Dokonce jsem četl, že ochranky, ty sekuritáci vyhazují lidi z krámu, z těch obchodáků, když tam jdou dva manželé s jedním vozejkem. Kam jsme se to vážení dostali? Ani v nejhorších snech před 31 lety, ani v nejhorších snech jsem si nedokázal představit, že se dožiju takového stavu, kdy se nebudeme smět jako rodina jít společně nakoupit, aby ty muži, ty ženy s tím nákupem pomohli. Takhle jsme to dopracovali. A my si to nesmíme nechat líbit. Tak, mám tady telefon, tak já vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Vladimír, zde kamionák Václav. Já vás teď poslouchám a chtěl bych se tak jako veřejně zeptat, ale co dělat teďkon? Protože my lidi, obyčejní lidi, se bojíme. Neznáme zákon, nevíme, co udělat. Jít do ulic a nadávat, to je to nejhorší, co asi bychom mohli udělat. Vy jste vyzval lidi, aby volali, tak já možná jsem asi první. Já bych se vás chtěl zeptat a pokusit se najít nějaké řešení, co dělat, když my lidi jsme ty ovce a nevíme, co dělat. Tak jestli třeba máte nějaký návrh, nebo já si myslím, že by prostě měli právníci taky vyjít, prostě vzdělanější lidi a potom za nima půjdou ty obyčejní lidi, protože my nevíme, co dělat. Nevíme. My posloucháme rádi Svobodné rádio. Jsem rád, že jste živ a zdrav. Určitě se nepřetěžujte, protože já teď, no prostě jsem si říkal, no, co jednou bude, až tu vy nebudete. No a doufám, že do té doby jako lidstvo dostaneme rozum a nebudeme muset už poslouchat třeba alternativu, ale já to myslím v dobrým slova smyslu, ale aby jsme věděli všichni, co máme dělat. Proto, já vám to, pane Máslové, jako, řeknu si takhle. Podívejte se, na Slovensku byly mohutné manifestace a dokonce se začíná třást vláda. Pokud by tady byly podobné mohutné manifestace, 100 000 manifestace, tak by se ta vláda, ten Babiš, který se bojí lidí, tak by se začal třást taky. Nic jiného zatím dělat nemůžeme. Protože čekat... Jo, ale kdo ty lidi dostane ven? Oni, já když to vidím na svým vlastním kruhu rodině, tak abych řekl mojí mamce, která je přibližně ve vašem věku a tátovi, tak mi řeknou, víš to, polib mi a víte co. No, a jistě, ale my staří můžeme akorát tak... Můžeme v podstatě burcovat lidi. My můžeme říkat, co se má dělat, co se má říkat, co se má myslet. Ale je to na těch mladých, aby šli do těch ulic. Ti mladí musí vyjít. Vy jste to řekl nedávno, pardon, Vladimíre, vy jste to řekl dobře. Vy jste to v těch 90. letech vaší generace, a nemyslím to nějak vyčítavě, ale vy jste taky nevěděli, jak. Já si myslím, že my, naše generace těch 50-tníků až 45-tníků, že prostě taky nevíme přesně, co udělat, a myslím si, že to těm našim dětem a vnukům asi nepředáme v dobrým stavu, tak jako nám to předali naši pradědové a dědové. Je to přesně všechno v našich rukách. Já jsem byl proti tomu, abychom dělali demonstrace. Říkal jsem, že je potřeba opravdu vidět ve volbách, ale když jsem viděl výsledky krajských a senátních voleb, tak jsem ztratil jsem trošku naděje v rozumné myšlení tohohle toho národa. Ale teď, když vidíme, musíme si uvědomit, a my jsme tady o toho, abychom to říkali, co na nás chystají. Oni na nás chystají toto dělají teďka s tím nakupováním a s těmi restrikcemi. To je všechno, prosím vás, jenom příprava na povinnou vakcinaci. A co ta vakcinace povinná udělá,
s těmi lidmi, se všemi, protože není možné se tomu vyhnout. Uvědomte si jednu věc, jak to mají spočítané. Když se nedá někdo vakcinovat, podle toho, jak to nařídil Bill Gates, tak nebudete smět jít nakoupit. Mladí lidé nebudou smět být zaměstnáni, pokud nebudou mít potvrzení o tom, že byli vakcinováni. Děti rodičů, nebudou smět, které nebudou vakcinovány, nebudou smět chodit do škol. V podstatě ty lidi, kteří by se nenechali vakcinovat, tak by byli vyřazeni ze společnosti. Kdysi ve středověku se tomu říkalo papežský interdikt, to znamená vyobcování z církve, a že s tím nikdo nesměl těm lidem vyobcovaných z církve poskytnout vodu, jídlo, přístřeší, nic. A tenhle ten interdikt se chystá na nás teď na tu vakcinaci. A proti tomu musíme my bojovat. Proti tomu my musíme pozvedávat hlas. My nemůžeme, my, staří sedmdesátníci, jít do ulic a tady se prát s nějakýma policajtama. To je nesmysl, to musí dělat ti mladí. Jenomže těm mladým to musíme říkat právě my staří, kteří tomu rozumíme, kteří máme ještě analytické myšlení, na rozdíl od těch mladých. No, možná, že vy staří, nebo starší, byste měli jít s námi do těch ulic, my padesátníci, pětačtyřicátníci a čtyřicátníci, bychom měli být vepředu a prostě, nevím, skandovat nějaký slušný hesla, ale jako... Už se asi nedá prostě být tak slušnej. Tomio Okamura je velice slušnej, to je v pořádku, ale tady už někdy prostě člověku ujedou nervy a řekne prostě sprostý slovo, ale to už se nedá nic dělat, tady už nám jde od život všem. Teď jsme povídali si s různými hosty tady s biskupama o těch vakcínách. To je 3 měsíce, co jsem se ptal biskupu, a vy jste to tak krásně přečetl, ten můj dotaz. A prostě už to je realita, ale spoustě lidem to ještě nedochází. Prostě dokud jim nezaklepou na dveře migranti nebo někdo, že musíte se očkovat, tak ty lidi, mi to připadá, jak když jsou zaslepený. Prostě nevidím, já co mám jako v rodině, tak to je šílený. Prostě jako většinou říkají, že se nenechají očkovat. Ale vy sedmdesátníci, no nevím, kdyby vám vzali důchody, to už by byl fašismus, to už věřím, že bychom se všichni zvedli, hlava nehlava. Ale já opravdu nevím, jo, já jsem taky z toho chvilkama zoufalý, když se člověk nad tím zamyslí a vidí, co se děje kolem sebe, já to poslouchám každý den a prostě jsem toho plnej a jako určitě věřím tomu, ale já jsem právě, jak byly ty krajské volby, já jsem vám volal, abyste se trošku rozčiloval, tak to jsem byl já, protože jsem vám volal, zvonil telefon, ale vy jste měl hosta na drátě a já jsem vám chtěl říct, že začínám lámat hůl nad naším českým národem, protože ty lidi to asi chtějí. Ty lidi si to neuvědomujou, co volí. Já mám v příbuzenstvu mojí sestřenice syn volil Piráty a když se mu to snažím vysvětlit, tak prostě ale prosím tě, dej pokoj a takový, jo. A to je šílený, ty lidi si to neuvědomujou. Já mu říkám, máš doma 3 ženský, jako ženu a 3 holky, malý, a prostě teď se mu narodila ta poslední a říkám, počkej, až ti budeš muset oblíkat do těch hábitů. Ale oni si myslí, že jsem magor. Jako mě to vůbec nevadí. Já klidně budu magor, mě to nevadí. Já klidně to řeknu. Pane Václav, máte pravdu, ale musíme to těm lidem, těm mladým neskutečně dokola opakovat, protože já si to pamatuju, když já jsem byl mladý a můj otec mi něco vysvětloval a já jsem mu taky nevěřil, protože jsem byl revolucionář. A ten přístup toho rozumnějšího generačně staršího člověka jsem nebral. A pak jsem na to přišel a oni na to taky přijdou sami. Ale... Ano, člověk na to přijít sám, protože jako násilím, to si toho člověka poštveme akorát proti sobě. Já třeba tady v Anglii Angličanům říkám, jestli znají Richie Allen, to je prostě něco jako vy, akorát že v angličtině, je to v Manchesteru, myslím, nebo Liverpool, jo, Richie Allen,
prostě je to v angličtině. Já když jsem to chvilku poslouchal, tak jsou ty samé věci, co říkáte vy, akorát, že vy říkáte v češtině. Takže mě je to milejší si to poslechnout v češtině, ale já se snažím ty lidi probouzet a když tu potkám nějaký český nebo slovenský kamionáky v Anglii, tak jim říkám buď to o Svobodným rádiu nebo o slovenské infovojně, ať prostě lidi poslouchají a ať prostě se probereme, protože jde nám o život všem a myslím si, aby jsme pak nebojovali každý sám za sebe, jak to zpívá Ortel v té písničce, že budeme bojovat každý sám za sebe. Nebo mně to tak připadá, jo, a každý si to můžeme vykládat jinak, ale v těch písničkách Tomáše Ortela to je pravda, to je, já bych mohl říct, já bych zase teďkon pány biskupy, ale tam je, podle mě je tam svatá pravda, no, já nevím už, já už opravdu taky jsem z toho zoufalej, ale věřím tomu, že se prostě probereme a že se dáme dohromady a musíme dát všechno stranou, prostě jinak si s náma budou dělat. Pane Václave, počkejte, až začnou lidi nutit očkování. Pak se to zvedne. Tak jo, díky za telefon, mějte se hezky. Já doufám, no. Hlavně, Vladimíre, buďte zdrav, jo, rád vás poslouchám a já jsem si neříkal od začátku, co se děje, Vladimír, to není v pondělí a jsem rád, že vás zase slyším na zpátek a doufám, že se ještě někdy uvidíme třeba na srazu v Čechách, třeba příští rok, bych měl chuť přijet, jestli to vyjde teda. No. Doufám, že už zase nebude řádit ten koronáč, uvidíme. No to doufám taky, jinak zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, no a je to těžký, ale jak se říká hlavu vzhůru, děkuju moc, mějte se moc fajn a určitě se dneska v pořadu pozdravuju Pepu ze severu, pozdravuju všechny lidi a děkuju moc za to, co děláte, je prostě potřeba, aby víc lidí poslouchalo a stačí 50 korun, ale aby nás bylo 100 tisíce, no ne 10 tisíce, ale 100 tisíce a aby se to šířilo, no. Děkuju moc. Díky, mějte se. Naschle. Naschle, dobrou. Tak, já zatím mu SMS-ku, protože tady jich je hodně SMS-ek, tak já se na nich dám tady první. Vše nejlepší k pátým narozeninám přeji všem, kteří se podílejí na vysílání Svobodného rádia. Hodně zdraví, štěstí a životní pohody, mnoho tvůrčího elánu a spousty skvělých hostů a zajímavých pořadů. Jste naše naděje, že ještě není vše ztraceno. S úctou Michal Rot, Praha. Pane Michale Rote, díky moc. Právě proto z toho děláme. Já jsem rád, že tady jsem zase zpátky a že vůbec můžu mluvit. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady je Marek z Liberce. Chtěl bych vás pozdravit. Jsem rád, že jste zatím v pořádku. Tak hodně štěstí, hodně toho zdraví. A chtěl bych vám poděkovat i za co vůbec rodinu Svobodného rádia. Jste skvělý a vás poslouchám nějaký 2 roky. A pane Kapale, volám hlavně z toho důvodu, že bych vám chtěl poděkovat kvůli jedné věci. Mně je 40, přítelkyně je 30. Moc jsme neuvažovali o dětech, chtěli jsme taky nějaký barák a takovýhle auta a tak. A z vašeho vyprávění vůbec o rodině, o tom, co je důležitý, no, tak jsem byl z toho taky rozčarovaný. Já jsem si říkal, ten Kapal má pravdu, vůbec za ničím honíme a žádný děti a ani vlastně vůbec naše rodiče neměli vnoučata nic. Tak jsme se rozhodli, že prostě do toho půjdeme. Já vám chci poděkovat, že jste mě do toho takhle donutil, dokopal. Narodila se mi dcerka. Hezká, zdravá, pane Kapale, a moc vám děkuju. A já velice rád přijdu a pomůžu vám s tím dřevem. Děkuju moc. Jinak prosím vás, já jsem hrozně, hrozně moc rád, že jste se rozhodli, protože víte, děti je naše naděje. Děti to je v podstatě pokračování nás. Děti, to je něco, je to zázrak, protože se dostane na svět človíček čistý, průzračný, nevinný a je jenom na nás, na rodičích, jakého člověka my z něj vychováme. A já se domnívám, že každý, kdo se rozhodne mít dítě, takže je velice, velice je to záslušný čin. A v podstatě je to důvod, proč tady na tom světě žije.
Protože lidi, kteří nemají děti, teď nemluvím o těch, kteří nemůžou mít děti, ale kteří nechtějí děti, tak ti žijou zbytečný život. Protože odejdou a nic po nich nezbyde. Kdežto po lidech, kteří mají děti, tak jsou potom vnoučata, pravnoučata. A tam ty myšlenky se šíří dál a dál. Já vám moc krát děkuju, že jste se rozhodli mít děti. Moc vám k tomu blahopřeju. No tak vy jste mě tím ale opravdu jakoby dokopal. Jo? Protože jste právě o těch Vánocích a takový. A říkal jsem tý svý přítelkyni, říkám, podívej se, ale okrádáme i děti, prostě ty rodiče naše. Jo? Teď si budeme takhle teďka, my teda doufám, že budeme mít brzo druhý, chceme aspoň třeba, když to půjde, chceme se dokopat do těch tří dětí. Chceme jim dát, vůbec jsem pochopil i z toho, co děláte, že nejdůležitější je prostě, to nejcennější je čas strávený se svou rodinou a dát jí ze sebe to nejlepší. Je to tak, protože můžu vám říct, že mít vlastní dítě je krásná věc, ale vnouče, to je něco tak úžasného, protože to dítě vlastně musíte vychovávat, ale vnouče, to jenom milujete. Já jsem nikdy neměl tolik času na své vlastní děti, protože jsem musel hodně pracovat, ale na vnoučata jsem si udělal čas vždycky a oni to oceňovali. Pane Kapale, říkám velice rád, vám udělám semku sklapa, tak vám udělám to dřevo. Děkuji moc. Přiznám se, já vás sdílím, doporučuji, je to teda boj. Je to boj s těma lidma, ale já jestli ještě čas, tak vám řeknu, jak jsem k tomu celý přišel. Ke Svobodnému rádiu mě donutila maminka, protože ve 30, když jsem ještě z toho neměl moc rozum, tak jsem přišel za ní a říkal jsem, hele, volíš vám Simberka. A ona říkala, tak se mě podívala a řekla, jako jak to myslíš? Jako? Říkám, no, doufám, že nebudeš volit toho Vola Zemana, vol toho Schwanzenberka a takhle. A ona na mě, jak, co o tom víš? Jak ty mě teďka budeš chtít nakazovat, koho já mám volit? Zjistí si něco, řekni mi o Zemanovi, řekni mi něco o Schwanzenberkovi, prostě mi něco řekni, dej mi nějaký argumenty, ale ne, že za mnou přijdeš jako syn, který vidím, že o tom vůbec jako ani nějak nepřemýšlel a chceš mě něco jako s tím rodičem nutit. A v té chvíli mi došlo jakoby sebereflexe, že říkám, neď je to pravda, teď já vlastně o tom nevím vůbec nic. A ona mi řekla, jinak teda, abych se jmenil Zemana, poslouchám vás a slovenskou Infovojnu. Jo, mám prostě vás dva kanály po nějakých dvou letech, co jsem různě takhle si hledal nějaké informace, tak opravdu vás dva, jak Infovojnu, tak vás, jako Svobodný rádio, mám rád prostě. Jo, sedí mi to, děkuju, jak mluvíte, jako fakt super. Takže já bych vás chtěl jenom poprosit, jestli teda můžu zavolat nějaký, třeba nevím, zítra, řekněte si nějakou hodinu, bychom se dohodli, kdybych mohl přijet. Jo, já mám nějaký 12, ale pak mám vždycky třeba 5 dní volna v kuse, takže bych vám velice rád to dřevo naštípal, uděláme to spolu. Naštípaný dřevo je, to je potřeba uklidit. Já si jenom napíšu jenom na vás telefon. Já vám zítra zavolám na tenhle ten telefon, abychom se domluvili. Tak jenom píšu 4. Tak a ještě bych poprosil to křestní jméno, prosím. Marek. Pane Marek, Marku, já vám zítra zavolám a domluvíme se, ano? Jo, tak jo. Díky moc, jste moc hodnej, děkuji. A chci pozdravit i ostatní, jo? Držte se. Díky moc a hlavně gratuluju, že jste se rozhodli mít děti, protože to je úžasná věc. Jo, já vám taky děkuji, že jste mě dokopal. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky, naschle. Tak, jdeme dát na další SMS-ku. Vážený pane Kapale, máte super pořady a velmi příjemné a fundované hlasatele. Chtěl bych se zeptat, když jste onemocněl, nechal jste se testovat tou tyčinkou do nosu a dostal jste nějakou vakcínu a jak se máme bránit proti povinnému očkování a testování? Děkuji za odpověď, Petr ze Severní Moravy. Já jsem se testovat nenechal, protože já vím, že ten PCR, anglicky to říkají PCR testy, takže jsou mezi 40-60% jenom úspěšné a je to v podstatě velmi nepravděpodobné, neprůkazné.
A takže já bych se to nenechal, ale všechny příznaky, protože jsem to konzultoval neustále s lékaři, tak všechny příznaky k tomu covidu hovořili, tak nevím, na co bych se měl nechat testovat, když jsem ho dostal, když jsem ho měl. A co se týče, jak se má bránit proti povinnému očkování a testování, tak v podstatě v současné době zatím neexistuje zákon, který by vám nařizoval povinné testování. Neexistuje takový zákon. Neexistuje ani zákon o povinné vakcinaci. Ovšem, všechno se to může změnit, protože oni můžou všechno a právě proti té povinné vakcinace já hrozně moc bojuji, protože zaprvé vím o tom, že žádná vakcína proti viru nefunguje stoprocentně a na pořád, protože ty viry se neustále mutují. Proto taky očkování proti chřipce je na nic, protože je účinné zhruba asi ze 30% a ze 70% účinné není, protože se netrefí do toho kmene. A s tím koronavirem je to totéž. To jsou všechno jenom podvody a já nevěřím tomu, že ty vakcíny obsáhnou všechny mutace. Navíc to mutuje šíleným způsobem rychle, že za asi 12 hodin toho, té mutace, už je to úplně něco jiného, než co vešlo do vás. Takže musíme se bránit zatím jedině tomu, protože zatím takový zákon není. Jo, ale co není, může být. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Je, dobrý večer. Já jsem se doval na Svobodné rádio. Ano, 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 jste ve vysílání. Jo, a tak už jsem přímo ve vysílání. Dobře, i taky vás dobré zdraví, ale všechno, jako, a se vám jako daří, protože já vás taky jako poslouchal. Já jsem poslouchal jako ze Znojemska, tomhletom, ale co já mám taky na srdci, mohlo bych se jako vysvětlit ohledně právě to vlastně právo veta, jako vlastně bylo vlastně v tom Polsku vlastně, co dávali vlastně oproti tomu vlastně zastavení ten fond obnovy vlastně a vlastně potom Maďaři vlastně. Maďaři taky to vlastně vetovali vlastně. To je vlastně docela zásadní a pan Kurma vlastně je toho vlastně teď zastánce, jako to teď vlastně vystavil na Facebooku vlastně a vlastně i říká to vlastně jako celkem do médií, jako v tomhletom. Tohleto právo veta jako v zastavení toho fond obnovy právě. Co dá to říkáte? No, jako... Prosím vás, když se dával dohromady Evropská unie kdysi, tak to ještě bylo na demokratických principech, a takže každý ten stát členský měl právo veto. To znamená, že jestliže ten stát s některým nařízením nesouhlasil, tak to vetoval. A protože veškeré tyhle ty důležité zákony a nařízení musely být ve shodě. To znamená, že to museli se shodovat všechny členské státy. No a teďka, když viděli Maďaři, co to znamená, a Poláci, že by tím, že původně proti tomu nebyli, proti tomu fondu obnovy, tak když viděli, že by jim sem, že jim tam spali nekontrolovatelně migranty v jakémkoliv množství, které by si Německo uzmyslelo, tak dostali z toho v podstatě vítr, a protože Orbán je zásadní odpůrce toho, aby ty migranti zničili Maďarsko tak, jak západní Evropu, tak to vetoval v podstatě ex post a přidal se k tomu i polská strana. To znamená, že to šílené zadlužení, které třeba podepsal náš Babiš, tak ano, ano, to by se teď mělo spadnout pod stůl, protože tam to muselo být ve shodě a jak oni se rozhodli, že to nepodpoří, a tím pádem oni si chtěli zachránit svoji ekonomiku, chtěli si zachránit svoji integritu a hlavně chtěli zabránit nekontrolovatelnému nařizování a záplavu migrantů, které Německo už mělo připravené k tam poslat.
No právě, no, to máte pravdu, přesně. Přesně tak si souhlasím a právě proto, jako no. Jako přeju si, jako, ať se to rozšíří co nejdál. Jako, no, vlastně. No, protože tím pádem, jak to ty dva státy v podstatě vetovali, no tak už se o tom jednat nebude, ale oni, jak znám Evropskou komisi, tak oni si zase vymysleli něco jiného. Podívejte se, oni dělají jakékoliv nařízení o čemkoliv, tak všude jsou zamontovaní ta přerozdělování těch migrantů do ty zemí V4. Vše, ve všech nařízeních, ve všech těch, protože oni chtějí zničit V4, tak jako mají zničený západní Evropu. Tak, s tom a tom, ano. Je, děkuji moc krát za vysvětlení, nebo tom a tom. A přeju vám taky pevné zdraví, přeju opravdu, ať se jako opravdu to přeju. Děkuju. Tak jo, děkuji pěkně. Mějte se hezky, naschle. Naschle. Tak, další SMS-ka. Tady mi píše Paul Craig Roberts navrhuje volební právo třeba až od 40 let. Stabilizovalo by to společnost? Ptá se Dan z Olomouce. Pane Dane, to víte, že by to stabilizovalo? Právě proto, že čím mladší voliči, tím méně zkušení, tím více emotivní a více ovlivnitelní na vymývání mozku. A právě proto jsou snahy dneska, a už tady jsme viděli i u českých lidovců, že by mohli mít volební právo lidé od 16 let, právě protože jsou zblblí a nemají rozum. Takže já naprosto souhlasím s tím, že by se mělo mít právo volby až tak kolem, ani ne tak, ale i těch 40 let je taková rozumný věk. Podívejte se jenom Senát, tam je ohraničený právě 40 lety. Mladší lidé tam jít nemohou než 40 letí, kde se předpokládá, že ti 40 letí lidé už mají vlastní rozum a nenechávají se tak oblbnout a vymýt mozky. Takže já bych s tím v podstatě souhlasil a stav společnost by se tím určitě stabilizovala. Protože podívejte se, kolik mladých lidí, prvovoličů, volí Piráty, aniž by vůbec věděli, kdo to jsou zač Piráti. Oni vůbec nevědí, že je řídí muslimové, že mají šéfa muslima. Oni vůbec nevědí, že jejich úkolem je nacpat sem ty muslimy co nejvíce. A ti mladí si to vůbec neuvědomují. A největší tragédie je, že si to neuvědomují především holky, mladé holky, které by byly první na řadě. První na řadě. A přesto si to neuvědomují. A kdyby tady bylo to, co říká Paul Craig Roberts, no tak ty 40-letý ženský už prostě budou mít větší rozum než 18-letý děti. Tak, takže, pane Dané, takhle asi vemu teď telefonát další. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, přeju dobrý večer a jsem velice potěšen, že vás taky po dlouhé době slyším, i když jsem vás slyšel předevčírem, jak jste měli to výročí, to pátý Svobodného rádia, ale jsem velice potěšen, že vám dobře a doufám, že to takhle vydrží nadále. Já taky. A pochopitelně zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a chci poděkovat posluchačovi Markovi, který se nabídnul vám pomoct tím dřevem, ale já už jsem právě mluvil aj se Sníčkou a říkal jsem, že v sobotu jsou u vás a já vám to všechno pomorvážím a naskládám. Děkuji. Pane Budský, jste strašně hodný, děkuji moc. Tak v sobotu, takže v sobotu já totiž vyjedu brzo ráno, abych tam to byl, tak ještě dopoledne všechno to navozíme, naskládáme a bude a budete mít aspoň po starosti. Ono toho, toho je ale ohromná hromada, víte. To, no, nevadí, však bude času dost. Dobře. Tak se zatím opatrujte, pane Vladimíre, a velice, opravdu jsem velice potěšený, že už konečně jste ve vysílání, že, což je pro mě velká útěcha, že jste zdravý, takže vám přeju hlavně hodně zdraví, hodně dalšího vysílání Svobodného rádia a paní Sonice to stejný, protože ta taky byla nemocná a všechna čest, řekli jste to správně,
i to, že měla teplotu, tak aspoň vody vysílala některé ty pořady, které byly velmi přínosné, takže i taky děkuji za to a jinak vám přeju všem hezký večer a posluchačem Svobodného rádia, jak bys net? Že jo? Tak jo. Děkujem. Tak mějte se a dobrou. Dobrou noc. Tak já znova musím říci, že se neskutečně obdivuji Soně, která ten covid měla taky a přesto našla v sobě sílu. Ona totiž nekašlala, naštěstí, ale přesto se jí špatně dýchalo a našla v sobě tu sílu, že ty některé ty pořady odvysílala, což já jsem nebyl schopen. Takže ještě jednou hluboký sklon před Soňou, protože ten výkon, který podávala, byl doslova vzhledem k tomu zdravotnímu stavu heroický. Tak, další telefonát vemu. Dobrý večer, už si můžeme povídat. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně. Já vám přeju doopravdy, abyste se uzdravil plně, vy i paní Soňa, protože jak jsem poslouchal to vysílání k tomu výročí, tak myslím, že paní Soňa nějak tam pokašlávala takovýhle, že na tom byla taky, že na tom není tak nějak moc dobře. No ještě no, taky není, ještě to máme no, pořád, ano. No, přeju vám doopravdy, jste skvělí a přeju vám, abyste se uzdravili, abyste mohli dál pracovat. Děkuji. Ale já bych tak nějak se pozastavil nad těma lidma 40 let a takovýhle, volební teda. Víte, můj názor je takový, je to můj názor teda. Těch 20 let, nebo možná by to mohlo být posunutý i vejš, pomalinko vejš, protože dneska už všichni nějak pomalu studujou, tak třeba do 23, až po vystudování, aby měli volební právo. Ale jako to 40 let a říkal, že Senát, bohužel ten Senát, to je stádo stařešinů, ale ne stařešinu jako moudrej, ale idiotů, který jenom vydírají tento stát. Děkuju. To je tak všechno. A nezlobte se, že jsem vás takhle nějak otravoval. Ne, máte pravdu. Ještě večer, nashledanou. Nashledanou. Máte pravdu, pane Václave, v tom, že současný Senát je banda vyžírků, která akorát chce z toho profitovat. A to, co máme za předsedu Senátu, druhého nejvyššího ústavního činitele, no to je výsměch všem slušným lidem. To je opravdu výsměch. Tak vemu další SMS-ku, tady od Báry. Vážený pane Kapale, byl jste testován nějakým skutečným testem? Přestanete kouřit? Víte, jak jste se nakazil? Jak si pěstujete imunitu? Jen se ptám, s pozdravem Bára. Paní Báro, víme přesně, jak jsme se nakazili. Naprosto přesně. A já se testovat nenechávám, protože ty příznaky jsou popsány, lékařsky popsány, lékaři to dokážou diagnostikovat a nemusí k tomu mít všelijaký pofiderní testy, to za prvé, za druhý, jestli přestanu kouřit, já jsem teď po dobu té nemoci, tak jsem neměl chuť. Já jsem vůbec nejedl, protože jsem neměl ani chuť, ani v podstatě cit, čich tedy, a připadalo mi to jídlo jako žiším chemii nějakou. A tak zrovna tak mi připadaly ty cigarety, tak jsem nekouřil. Teďka se mi začalo dělat líp, tak už jsem si tu cigárko dal a nevím, proč bych měl přestávat kouřit, když kouřím celý život. Takže jak si pěstuju imunitu? Paní Báro, existují a zase díky přátelům, kteří mi přivezli, protože jsme nebyli schopni vítat po doktorech, tak kteří mi přivezli léky právě na imunitu a dali mi ještě další tipy, takže ty něco koupila Soně taky,
Takže tu imunitu si posilujeme těmi vitamíny, které jsou předepsané, nebo které jsou doporučené, a v podstatě uvidíme podle toho, zase podle lékařů, když je ten průběh poměrně těžký, tak ta následná imunita vůči tomu covidu se prodlužuje. Lidé, kteří mají bezpříznakový průběh, tak mají třeba tu imunitu 14 dnů nebo týden. Když to čím díl to je, čím těžší průběh toho covidu je, tak se ta imunita prodlužuje až na 4 až na 6 měsíců, ale nikdy není ta imunita doživotní, a to ani pokud by byla tam nějaká ta vakcinace, protože já ty vakcíny nevěřím. Takže takhle. Teď další telefonát vemu. Dobrý večer, můžeme si povídat. Dobrý večer, tak už vás vítám, pane Kapele, vítám vás já, Zdeněk z Brna, moje manželka a dokonce náš německý boxer, který leží na cestě. Jsme rádi, že jste to přežili. Paní Soňa nás informovala, že máte nějakou rýmečku, ovšem teď slyšíme, že tady to bylo horší. O tom covidu jste si povídali, ale já bych tedy, protože už jsem slyšel něco z dnešního vysílání, tak Polsko-Maďarsko bylo podpořeno dnes slovinským premiérem, takže to už jsou tři státy, které jsou. Teď, protože máme spoustu přátel na Slovensku a vy jste se bavili o tom covidu, tak tam některé podniky, to znamená závody, výrobní závody, vyžadovali od svých zaměstnanců, aby byli testovaní, jinak je nepustili do závodu. To je další téma, které jste probírali. Člověk má strach pustit televizi anebo vůbec internet. V televizi spíš se leže, jak jsem říkal. Ale americký prezident odvolává vojska z Afghánistánu rychle, a protože mu snad bude končit tedy mandát, takže to je další téma. Jak říkám, člověk má strach pustit prostě něco, co se děje. Další téma, které vám řeknu včera, co se dělo, Česká televize. Česká televize, Rada pro vysílání, Xaver Veselý a tyhle věci, to je na celý pořad prostě váš Svobodného rádia o tom, jak tedy s tou Českou televizí, kterou my si platíme. My jsme se ozvali, tedy já, manželka a náš německý boxer, panu Janu Hrušínskému jsme se ozvali, prostě, který kritizoval ve vysílání všechno, prostě, ale on natahuje ruce po těch penězích, chce nějaké dotace stále a přitom kritizuje všechno. Čili, tak dívejte se, dotaz nemám žádný, to jsem jenom nahodil tyhle témata, které byste mohl vy rozvést. Ještě jednou vás vítám tady do vysílání a stále zdraví přejeme. Děkuju moc. A pozdravujte vašeho boxera německého. Jsou to krásný psi. No, on teď skočil z křesla a šel se dívat, s kým to telefonuje, protože já jsem dodal na nahlas ten telefon, jo, takže on přišel a čmuchá ke mně, s kým to kecáš, že večer Tak je hajt. Takže naschledanou a mějte se pěkně, naschledanou. Díky, pamět, mějte se hezky, taky naschledanou. Tak protože se blíží 8. hodina, tak já svému ještě jednu SMSku a pak si dáme přestávku. Vážený pane Vladimíre, jsem ráda, že jste zpět. Bála jsem se o vás. S úctou, Marie. Paní Marie, děkuju za účast. Já jsem se o sebe taky bál, abych se vám přiznal, protože to je opravdu... není to žádná chřipka. Je to opravdu velmi nebezpečný a
Na druhou stranu mě vadí to, co s námi teď dělají, protože jsem přesvědčen o tom, že to je kontraproduktivní a že to nepovede k tomu, aby se zamezilo šíření toho koronaviru, ale naopak, že ta opatření, které jsou podle mého názoru udělané naprosto neodborně a nesystémově, takže povedou jenom k větší kumulaci lidí a tím pádem k většímu přenosu toho, té nákazy. Takže opravdu dávejte lidi na sebe moc pozor. Ano, my jsme na sebe teda ze Soňou dávali skutečně pozor, protože jsme ve věku, kdy už je to pro nás nebezpečné. Bohužel, stalo se něco, co se stát nemělo. No. Takže tím pádem jsme to chytli. Ale zaplať pánbu, už jsme v podstatě v rekonstrukci, abych tak řekl, nebo rekonvalescenci, protože na druhou stranu neustále musíme hodně odpočívat, musíme si chodit lehnout, protože, jak říkám, ta fyzická únava, ten fyzický stres až bolest vyložená, tak ta je enormní a bohužel ten koronáč si to sebou nese dlouho. Takže jsem rád, že to máme za sebou. Tak vážení přátelé, my si teď pustíme pár písniček. A jako první pouštím písničku od Jiřího Suchého a pana Šlitra Pramínek vlasu. A tato písnička je konkrétně určená paní Monice z Dětkasu za všechno, co pro nás udělala. Paní Moniko, díky moc za všechno a ta písnička, kterou teďka pouštím, tak je jenom pro vás. Já se s vámi loučím a uslyšíme se ve 8:45. Máme po přestávce a já jsem zase tady pro vás a jsem rád, že jste tady s námi. Teď bych rád vzal jeden mail, který mi došel během vysílání od našeho posluchače Igora z Ostravy, který je rád, že jsem já změnil názor, co se týče těch demonstrací, že jsem dřív nebyl příznivcem demonstrací a teď, že jsem změnil názor. Víte, pane Igore, ten názor jsem změnil po uvážení, když jsem zjistil, jak dopadly krajské a senátní volby. A já jsem pořád doufal v rozumnost a v moudrost českého národa a v jeho put sebezáchovy s tím, že bude volit strany a kandidáty, kteří budou bojovat za národ. Bohužel se tak nestalo a ty krajské volby a především ty senátní volby byla ohromná tragédie. A já jsem zjistil jednu věc, že těmi volbami se opravdu vůbec nic nevyřeší. Vyřeší se, pokud budeme k volbám příští rok do sněmovny. To budou klíčové volby, říká to správně Tomio Okamura, budou to klíčové volby. Protože pokud v těchto volbách neuspějou národovecké strany, pak nám už nepomůže vůbec nic. A tady je úplně jedno, kdo bude svolávat demonstrace. Je úplně jedno, jestli budou ti demonstrující chtít to nebo to. V první řadě by měl ti svolavatelé zapomenout na jednu věc, na tu, která mě vadila. A to, že vždycky jenom nadávali na SPD, nadávali na další strany. A to je ta chyba. Tady se vůbec nejedná o to, dostat se na nějaké volebné místo nebo něco takového, co byl dřív ta snaha. Tady se jedná o to, aby se ti lidé naštvali a aby se přestali vláčet jako s kusem hadru.
protože si musíme uvědomit, že všechno to, co se teďka děje, tak je jenom příprava na to nás zničit vakcinací. A věřte tomu, že ta vakcinace, tak jak to chtěl Bill Gates a prohlásil, že musí být v podstatě celý svět vakcinován proti tomu koronaviru, s tím, že počítá, že to nepřežije miliarda lidí. Je to masový vrah, tenhle ten člověk. A tyhle ti všichni slouhové, slouhů, tak ti dělají jenom to, co jim nakážou. A proti tomu bychom měli bojovat. Měli bychom se vykašlat na nějaké nadávání na jednu stranu na tu, nebo na tamtu stranu, ale měli bychom všichni nadávat na jednoho. A to na ty, kteří nás chtějí zničit, na Nový světový řád, na Aspen Institute, na Deep State, na veškeré vlády, které jsou zaprodané. Ty bychom měli nátlakově, opravdu velkým nátlakem bychom je měli rozkolísat tak, aby si uvědomili, že hlas lidu je hlas boží a ne se zbytečně hádat mezi sebou. To nemá vůbec žádný smysl. Tady by měli přijít lidi a říct, a už toho máme plné zuby. Tady chceme, abyste z nás přestali dělat voli, abyste nás nechali normálně žít, protože jsem přesvědčen, stoprocentně přesvědčen, že ten koronavirus tady bude, protože je uměle vytvořený. Tady si to vezměme, že tenhle ten koronavirus u těch netopejrů, tak tady byl ještě předtím, než tady bylo lidstvo. A nikdy nikoho neohrožoval ten koronavirus. Nikdy nikoho neohrožoval. Až tam přišli tyhle ti inženýři a vyrobili z toho něco, co zabíjí lidi. A udělali to schválně, jenom proto, aby mohli zničit tuhle tu zemi. Aby mohli depopulizovat tuto zemi. Aby tady vznikla ta zlatá miliarda, o které touží. A ty ostatní, to znamená my všichni, bychom měli být zničeni. Například víme o tom, co ten koronavirus s námi udělá v budoucnu. Bude to mít vůbec vliv třeba na genetiku. A co ta vakcína? Jaké bude mít? To nikdo nezná. Ale budou chtít nás si s tou vakcínou oočkovat. Jenom proto, aby nás mohli ovládat. A tomu se musíme bránit. Všichni, bez ohledu na to, z jaké jsme strany, bez ohledu, z jakého máme světonázor, tady se jedná totiž o přežití lidstva jako takového. A to já si myslím, že je tak důležité, že by to stálo za to vyjít do těch ulic a tlačit na tu vládu, aby přestala zabíjet vlastní lidi, aby je přestala v podstatě z nich dělat otroky, protože co jiného jsme než otroci, kteří si nesmíme za vlastní peníze ani jít nakoupit, kteří musíme jak žebráci čekat, až dostaneme od nějakého sekuritáka připitomělýho vozík, od nějakého nadnárodní korporace, aby jsme si tam mohli utratit naše peníze a oni si s nich mohli mít dobře. Proti tomuhle musíme bojovat. Proti tomuhle tomu se musí protestovat. A proti tomuhle tomu se musí zvednout ten národ, jinak nepřežijeme. A navíc ještě jedna věc, našemu telefonát. Uvědomte si, bylo tady řečeno panem Václavem, že Tomio Okamura je velice slušný. On musí postupovat podle politické strany, on je politik. A uvědomte si, že kdyby byl ostřejší, kdyby byl mnohem tvrdší, tak by se mohlo stát to, co se stalo třeba ve Velké Británii s Tomem Robinsonem. Totálně vymazaný člověk. Ten jakoby neexistuje. Nikdo o něm neví. Nikde se o něm nesmí říct ani slovo. Zkrátka neexistuje.
A podívejte se, co udělali s Donaldem Trumpem. Teď vypli Donalda Trumpa, prezidenta Spojených států. Šli tak dalece, že mu normálně jeho projev vypnuli a nedostane se do toho, do těch sdělovacích prostředků. Takovou má dneska moc ten Deep State. A je úplně jedno, jestli je ve Velké Británii nebo ve Spojených státech, protože to je jedna banda. A pokud by ten Tomi Okamura začal dělat opravdu tak tvrdou politiku, tak by se mohlo stát, že ho vypnou taky. Stejně tak, jako budou vypínat postupně všechny, kdo se budeme bránit tomu zotročení. Takže máte, pane Igore, pravdu, nic než síla na tyhle ty hajzly neplatí. Ale ta síla by měla být sakra velká a měla by být sakra slyšet. Tak já se omlouvám, že jsem teď nevzal ten telefonát, takže až zavoláte příště, tak vám ho vem. Tak teď je mu další SMS-ku. Zdravím, Vladimíre, jsem rád, že jste zpět, Dan ze Slovenska. Pane Dane, já taky jsem rád, že jsem zpátky, že jsem to přežil. Tak teď vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, jsem rád, že jsem se dovolal. Pepa ze severu, dobrý večer, vážený. Zdravím, Pepo, zdravím. Taky vás vítám zpátky. Jsem moc rád, že jste to rozdechali se Soňou a je vidět, že jste správnej vlastenec, protože vlastenci mají tuhej kořínek, jak se říká. Já jenom bych chtěl reagovat na to, co tady hned ze začátku volal Václav z Anglie, který říká, že tam při tom našem pořadu v pondělí Soňa pokašlávala, ale to byl omyl, to nepokašlávala Soňa, to tam pokašlávala manželka našeho spolupracovníka Romana Zeleného, která tam byla u toho Skypeu a ta tam, že má taky covid, tak tam kašlala a nekašlala Soňa, ten kašel neměla, jo, takže to je jenom na upřesnění, že Soňa nekašlala. Jo, tak taky ještě zdravím Romana, manželku taky, protože říkal, že manželka to snáší mnohem hůř zase, to mají naopak, než proběhlo u vás. A říkám, jsem strašně moc rád, že vás se slyším. A k těm demonstracím teďkon, ono, víte co, já si zase myslím, že tady jde, opravdu jak to víme, tady jde o naše životy, že jo, tou vakcinací. Jo, ale tam v první řadě si myslím, že by si to tam měli vyřešit za tu velkou lůží v první řadě ty Američani. A my bychom tady hlavně se měli spojit a bojovat proti té nesmyslné migraci. To je podle mě, jako, protože kdyby se začal tlačit tadyhle tím směrem na ten Brusel, tak by to třeba tady taky nemuselo probíhat takovýmhle americkým stylem. Jako. Takže já si myslím, že bychom si měli hlavně udělat tady v té Evropě pořádek tím, že se postavíme prostě rázně proti tím migraci. Ale přesně, prostě Pepo, proudí, no. Právě proto, že tohleto všechno je ten nový světový řád, který tohleto řídí, včetně té Evropské komise. A tím, přesně, že my tady budeme tu naši vládu, slouhovskou vládu, budeme na ní tlačit, a to tak, že co nejsilněji, tak zároveň budeme bojovat i proti té migraci. Protože pokud tato vláda zůstane hlavně, je potřeba, kdyby se aspoň podařila jedna věc, kdyby se podařilo přesvědčit toho Babiše, ať kopne do zadku toho Hamáčka s tou jeho zrádcovskou sociální demokracií. Že ta sociální demokracie, Pepo, to je nejhorší partaj, která nás tady nejvíc zabíjí. To jsou nejhorší zrádci. Takovýhle vlasti zrádci tady nebyli ani za třetí říše, za protektorátu. Ty by vyseli, no, v té době, že jo, prostě vlasti zrádce, tam se to byl trest nejvyšší, že jo, za vlasti zrádce. Ano, jo, to jsou právě, proto musí se tlačit na toho Babiše, aby to konečně ukázal se jako chlap a bouchnul do stolu a poslal toho Hamáčka, tu jeho skvadru, tam, kam patří, to znamená na smetiště dějin. Protože kdyby ho vyhodil teďka, no tak by klidně dovládl za tiché pomoci sociální, to je SPD, jo, ta by se nehnala do vlády, to by byla hloupá, ale dovládlo by se to bez ČSSD do příštích voleb a tam by se dostaly karty.
Ale to musíme na toho Babiše tlačit a nic než síle on nerozumí. Je to tak. No, je to tak. Nic jiného to není. Protože jinak opravdu z nás udělají pokusní králíky. Jo? Vemte si jenom, proč tato vláda dovolila prodat tu fabriku na ty vakcíny. Zatím je Gates. 100 milionů vakcín tady budou vyrábět a budou je především testovat, je budou na nás, na Češích. A tohle to chceme dopustit, aby jsme se stali pokusnýma králíkama pro nějakého Gatese, masovýho vraha. A proto musíme všemi možnými prostředky toho Babiše donutit. Ono bude přituhovat, protože dneska se sem zaregistroval Berlín, tam to začali rozhánět vodními děly, jo, takže ono bude přituhovat, protože jestli oni budou takhle do těch lidí, tak ty lidi prostě budou taky přitvrzovat. Ano, bude to přitvrzovat po celé Evropě, protože lidi už moc dobře vidí, o co se jedná, že je chtějí zničit těma vakcínama. A ty migranti, to jsou jenom nástroj k tomu potlačování těch lidí, protože migranti můžou všechno. Jasně. Takže jo. No je to. Jsem rád, pane teda Kapale, že vítám vás zpátky a zdravím všechny posluchače a děkuju Leošovi, že se obětoval, přijede pomoct tím dřevem a, no, a mějte se a pevné zdraví. Děkuju. A Soničce taky. Jo, díky, naschle. Tak já vemu další SMSku. Tak vemu nejdřív telefonát ještě jeden, ten tady pán čekal. Tak dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Přeju vám hodně zdravíčko, prostě, že se to začalo se roznášet. Jinak mluvila paní Richter, nebo jak jsem to říká, mluvila a já jsem zkusila napsat doktorům teďkom o pomoc. Že prostě je to prostě apokalypsa proti nám a že to řídí 9 lidí, že to řídí prostě Bilderberg, Bill Gates, Aristokrate a ti Rockshieldi, tihle ti lidi, 9 pánů nám to prostě tady řídí, tak já tu píšu k doktorům, aby prostě nás zachránili a taky šli takhle, jak už na Slovensku nás jdou Slováky bránit a ty advokáti, tak aby nás taky zachránili, nebo proti nám už to se 90% mají v plánu nás zničit těma vakcinama a těma nosníma, těma vytěrama a to je prostě plán 90% udělat, že prý jsme my jejich žrouti. My jsme prý, máme jít na odstřel a jíme jejich produkty a 90% lidí chtějí vyzabíjet. To je prostě plán a oni rozkazují všem vládám na celé země kouli. Rozumíte mi? Jistě, ano. Chápal jste mě? Prostě, že zkusím, jestli mi vůbec odepíšou. Já tu volám SOS, prosím vás, pomožte nám. Nás nikdo nebrání. To je v plánu nás tím skvalen a N1, D1... očkovacím, tím nás to zabíjet. Já to prostě mám. H1 vlastně N1. Tím nás to zničit. To je plán z likvidace koncentrát. Prostě zničit lidstvo, aby bylo méně lidí, jestli mi rozumíte. Rozumíte mě? Paní Jirenko, my o tom tady mluvíme celý ten večer. Já vím, já vám to říkám, že protože jsem chtěla si napsat, jestli mi odepíšou, jsme online, zatím počkejte, vám odepíšem a říkám, křičím prostě bolesti, říkám, že prostě nás zachraňte a braňte nás, nebo chcou z nás zničit a bylo by dobře, kdyby lidi povstali proti tomu, že jo? Ano, to by bylo potřeba. Aby bylo hodně lidí proti tomu, to se už nesmí takhle vraždit národ a to, do toho jdou naši ve vládě místo SPD. Ti jsou nejlepší na světě, tak zatím, nashledanou. Nashledanou. A přeju zdravíčko vám celé rodině, ano? Děkujem. Nashledanou. Tak, dobrý večer, pane Kapal, podívejte se do historie. Za první republiky se říkalo Socanům sociálfasti, a až Jiří Dimitrov se zasadil o to, aby se jim tak neříkalo, ale byla to chyba. Jinak vás moc zdravím a přeji hodně zdraví a děkuji za práci, co pro nás děláte. Jirka ze Šumperska. Ano, máte pravdu. Co se týče Dimitrova, tak to byl člověk, který
který se snažil o obnovu sociální demokracie, on potom se dal stejně ke komunistům, ale já si myslím, že sociální demokrati, kteří zradili všechno, kvůli čemu vznikli, tak nemají v současné době vůbec právo na to, aby rozhodovali o tomhletom státu a o tomhletom národu. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Julie. Pane Kapal, zdravím, taky vám přeju hodně zdraví, jsem ráda, že jste to přežil, jakž tak. Ano. A já jenom kvůli těm americkým volbám, já jsem včera zastihla v nějaké americké televizi, jestli to bylo CNN, vzhledem tomu, že tam každý den je tam nějaký chlapec, který tam bydlí. Ano, já vím. V Floridě. Ne, nemyslím Michala Šopora, myslím jinýho. Aha. Na Floridě bydlí jeden kluk a on dává takový ten, co v novinách vychází. A opravdu jako v té Americe v každém státě každý den vycházelo nějaký další odhalení dalšího podvodu a tak dále, tam volili lidi, kteří se narodili roku 1850 a podobně. A jelikož se tohle to začalo provalovat, tak včera na CNN nebo na jedný americký televizi jsem to viděla, ale já bych si zkrátky moc nevnímám. Prohlásila, byla tam Nancy Pelosi, tam se jí tam ptali a prostě nějaká redaktorka s vykulenýma očima tam prohlašovala, že Trump chtěl atomovou bombu schodit na Irán, nebo Irán, nebo Irák. A pak jsem koukala, že to přebrala i ruská televize, takže mám pocit, že prostě se snaží opravdu vše možně toho Trumpa znemožnit, aby nějaká ta spravedlnost prošla. A pak ještě jeden poznatek, nevím, jestli o tom víte, včera, jak byla v Bratislavě ta manifestace, tak tam normálně na YouTube běžela ukázka i zebrali tam policajti poslance Národní rady. Ano. Normálně ho nesli za ruce, za nohy. Jo, dostal pod oko, že mu tekla krev. Prostě šílenství. Ano. Viděl jsem to. Je to svinstvo a aspoň tady vidíme, jak mají z lidí strach. A je potřeba, aby ten strach měl ještě větší i u nás tady. A víte, o čem jsem, pane Kapal, včera přemýšlela, jak byla ta manifestace? Povídejte. Že to nechali v klidu proběhnout kvůli tomu, že to bylo 17. listopadu a kdyby zasáhli, tak by to vyvolalo moc vzpomínky na 89. No samozřejmě. Kdyby to bylo o den později nebo o den dřív, tak myslím, že by to dopadlo jak v té Bratislavě. Přesně tak. Já jsem si to říkal taky právě proto, že nechtěli ten v podstatě ten ekvivalent toho, té národní třídy tam, tak proto to nechali projít. Ale že by řekli, oni se chovají dneska stejně, jako se tenkrát chovali ty komunisti a tím by se to ještě víc rozbouřilo. Navíc oni tvrdili, že tam bylo 500 lidí, ale já jsem tam viděl za záběry a odhadoval jsem to na 5 až 6 tisíc lidí. No, bylo toho dost. Bylo to dost plný. No. Tak jo, děkuju. Není záč, hodně zdraví a já nevím, s tou Amerikou, já mám takový pocit, že strašně záleží na tom, jak to tam dopadne, protože podle toho, co bude i u nás tady, buď lepší, ano, nebo ještě horší. Ano, protože pokud by se opravdu tam, já jsem o tom přesvědčený, já bych se přiznal, že Donald Trump to má v podstatě ošéfovaný a že se tím prezidentem skutečně stane on. A řeknu vám proč, protože tam původní plán vůbec nebyl, že tam bude dlouhou tu dobu Joe Biden, když to je senilní, dementní člověk, ale on si vybral jako viceprezidentku, si vybral tu Harrisovou, což je směsice všelijakých národností, transgender, která kdyby šla do voleb, tak naprosto neuspěje. A tam bylo počítáno s tím, že on z jakéhokoliv příčiny, třeba zdravotní, abdikuje a ona se stane prezidentkou, jako přesně tak, jako například po Johnu Fitzgeraldu Kennedyku to vzal Lyndon Johnson. Takže takhle to měli naplánovaný a právě proto já věřím, že se to Donaldu Trumpovi podaří. Já jsem zase od toho chlapce na tom internetu slyšela, on tam povídá prostě i ty jejich zákony, jak to tam mají. Jo. A on vlastně říká, že to střídání prezidentu, že to nikde v ústavě není ukotvený, že vlastně je to jakoby předávání jenom na dobrý vůli.
a že lidi mají pocit, že prostě Trump, když nebude chtít, takže to nepředá a normálně bude pokračovat dál, ale já se tak bojím už podle toho včerejšku, jak tam na něj ten tisk vystartoval s tou atomovkou, aby nevymysleli něco takového, že ty blbí lidi to zase snědí i s navijákem a půjdou proti, že jo. Já jsem viděl videa, jak směřovali, to byly řeky aut na podporu Donalda Trumpa do New Yorku, jo, ze všech států, Spojených států teda, a že tam má ohromnej v podstatě potenciál. Já pane se spíš Kapal, ale já vás pardon, že vám skáču do řeči, ale když vám státní televize pustí program, pustí zprávy, že Trump chtěl rozpoutat jadernou válku tím, že chtěl pustit na nějakou atomový zdroj v tom Iránu, Iráku chtěl pustit atomovou bombu, tak ti lidi prostě se zaleknou. Ale nepak, ty lidi to moc dobře nevědí. Donald Trump před 4 lety v té své volební kampani prohlásil, co myslíte, že slíbil, že nebude rozbazovat žádné války. Přesně tak a taky to dodržel. Takže oni můžou tohleto kecat a lidi jim nebudou věřit. Jo. Tak doufejme. Doufejme. Tak jo. No. Mějte tak se. Tak zatím se mějte hezky, hodně zdraví a mě ať vás to brzy přejde, ta únava. No, to je potřeba. Díky moc. No, nyní začne shledanou. Hezký večer. Taky. Tak. Jdeme už další SMS-ku vemu. Dobrý večer, ať se mi zkusí ozvat Václav, co vám volal. Děkuji, Luděk. Takže Václav, asi Václav z Anglie, nevím. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Říja z Liberce. Já vás zdravím. Mám jenom tři věci k tomu tématu, o čem tam hovoříte. Za prvé, tenhle ten stát v žádném případě není suverénní a pouze plní příkazy americké ambasády, která je plně pod vlivem hlubokého státu. Takže my nemůžeme absolutně tady vůbec nic udělat, dokovat bude hluboký stát u moci. To znamená, že u nás se rozhoduje jako v Americe. To za prvé. Za druhý, volby u nás, říkáte, že dopadly špatně. Ne, volby dopadly tak, jak byly naplánované a jak byly řízený počítačema. To znamená, volby byly sfalšovány. Už několikáty volby, 30 let chodíme k volbám a stále jsou tam ty samé. To znamená, že volby jsou zmanipulované, falešné. Prostě je to jenom komedie pro ples. A za třetí, nehneme se z místa, dokud v tomhletom státě a na celém světě budou vládnout média. Mainstream. Protože média ovládají absolutně lidskou mysl a vidím to všude kolem sebe. Prostě lidi, kteří chtějí už jít dopředu, jsou zabrženi, protože nemají informace a věří médiím. To znamená, pokud se máme hnout z místa, musíme začít od médií. Jo, to je asi to nejdůležitější, co jsem vám chtěl říct, že mu pořadu jinak je perfektní. Zdravím vás, zdravím paní Soniu, mějte se krásně a hlavně hodně zdraví. Díky. Zatím. Naschle. Tak já jenom k tomu bych dodal ještě jednu věc, že to je pravda, že samozřejmě média dneska ovlivňují vůbec celosvětové dění, co si budem povídat. Na druhou stranu, například u Donalda Trumpa před 4 lety bylo jasně vidět, že ani všemocná média, ani všemocný deep state ve Spojených státech neudělá nic, pokud se národ a lidi rozhodnou jinak. Protože oni se dají zmanipulovat ty volby. Samozřejmě, že se dají zmanipulovat. Ale pokud si to ten kandidát nebo ta partaj ohlídá a udělá tam taková opatření, jako se teď tvrdí, že udělal Donald Trump, tak ta média nemohou vyhrát. To samé tady u nás. Pokud se snažili zmanipulovat média první i druhou přímou volbu prezidenta, tak se podívejte, při té první volbě se tam opravdu objevily hlasy, které tam vůbec nikdy nebyly pro Schwarzenberga, jenomže lidé, národ volil Miloše Zemana tak masivně, že ani ty nepomohly.
Bylo to vidět ještě mnohem víc ve druhé přímé volbě prezidenta Zemana, kde ten rozdíl byl ještě větší než u toho Schwarzenberga. A tam, pokud by se jednalo o to, že kdyby tam bylo rozdíl pár desítek hlasů, tak se to dá klidně zmanipulovat, ale pokud jsou tam statisíce hlasů, tak se to tak rychle zmanipulovat nedá. Pravda je, že volby jsou manipulované po celém světě a celou tu dobu, ale hlavně tím, jak média zblbnou voliče. V posledních volbách parlamentních jsme to jasně viděli v přímém přenosu, že hodinu a půl před koncem té volebních místností, teda těch voleb, tak by se tam vůbec TOP 09 a Lidovci a STAN nedostali a najednou se tam dostali zázračně, to jsou ty korespondenční hlasy. A právě tady v tom jsou udělané ty podvody. Ale já jsem přesvědčený o tom, že pokud by ty lidi volili masivně, tak se to 100% nedá úplně všechno zmanipulovat. Nedá. Tak, další telefon vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U aparátu je Pepek z Podolí. Zdravím, Pepku. Já si dovolím připojit se k té celé řadě gratulantů, že se nemoc podařilo zdárně zdolat. A nechci moc zdržovat, jenom bych si dovolil, asi určitě vám uniklo, je to asi 3 dny, jsem se díval na Křichtoknihu a najednou se nám spustil takový útok asi 9 různých příspěvků, které se mi začaly za sebou objevovat. Lékaři bez hranic a to v takovým tom propagandistickým geblesovským stylu, jak jsou stateční, jak jsou obětaví, že jo, přijď mezi nás a tak dále. Tak jsem to odcvrnkával, opakoval se to asi 10krát, takže to nebude samo od sebe. Čuju nějakou zradu. Lékaři bez hranic, co si budeme povídat o této organizaci. Taky jsem se díval tam na příspěvky lidí, kteří na to reagovali. No, do vitrinky by si ty jejich názory Lékaři bez hranic určitě nedali. Pane Kapale, já vás moc zdravím, jsem moc rád, že jste zdravej. Poslechnu si u počítače vaši odpověď, případně komentář a přeji hezký večer vám, paní Soně, aby se taky uzdravila a celému Svobodnému rádiu a jeho velké rodině. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak Pepku, já jsem taky to zaregistroval a nejenom to, dokonce se začínají objevovat i takové reklamní slogany, vyloženě otravovat člověka v plísni. A tady zase vidíme, Lékaři bez hranic, to je stejně taková svoloč jako Člověk v plísni. Já bych rád viděl, kolik lékařů tam ve skutečnosti vůbec je a kolik těch lidí v této neziskovce vůbec má medicínské vzdělání, to by mě velice zajímalo. A já mám takový dojem, že tohleto začínají být ty masivní útoky na oblbování lidí právě těmi neziskovkami, které chtějí tady vládnout v podstatě nikým nevolení a nikým nezvolení a v podstatě bez jakéhokoliv mandátu. Ano, taky jsem toho byl svědkem. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás taky zdravím od pane Kapele a samozřejmě také se připojuji s lidem, kteří vám samozřejmě přejí všechno dobré a hlavně samozřejmě úspěšné uzdravení se z tohoto covidu. Chtěl jsem se vás tam zeptat, já teď samozřejmě pracuji jako ve zdravotnictví, když jste měl ten covid přímo potvrzený? Podle veškerých těch příznaků. Je to velice jednoduché, to bylo v první řadě ztráta chuti. Naprostá ztráta chuti. Ztráta čichu. Potom další věc. Dusivý, nezvladatelný, suchý kašel. To je další taková v podstatě jakoby diagnóza.
Horečka, ano, horečka. K tomu ještě to doprovázený v některých případech, mi říkali lékaři, že to je doprovázený i střevními potížemi, ty jsem měl taky. Jo? Takže ze všech ukazatelů, které jsou, podle kterých jsou diagnostikovány COVID-19, tak já jsem měl všechny, naprosto všechny, přesně tak, jak jsou popsány v lékařských těch diagnozách. A doporučuji vám potom ještě nějaký jako kontrolní test, potom třeba odstupem jako času? Doporučovali by test, ale respektive já na to nejdu, protože já si to nenechám stekat do nosu. Rozumím. Jo, pokud bych mi to ubrali ten z krve, tak prosím, ale do nosu si to stekat nenechám. Rozumím tomu. Ono samozřejmě u toho vlastně jako covidu bývá samozřejmě někdy, takže o to de facto jdeme tomu přichází, odchází trochu takových jako vlnách. Jdeme tomu jim špatně, pak nějakým způsobem se vlastně jakoby rekonvalescenci už je mu jako lépe, ale pak jdeme tomu třeba tím zase za 14 dní, pro ně zase takové určitě jakoby trošku jako návrat, takový určitý. Ano, recidivy tady jsou, byl jsem na to upozorňovaný. Ano. Já to mám 3 neděle zatím. Ano. Pořád mám ještě nějaké ty příznaky, především to je tam ten až patologický únavový syndrom, což je, to je zásadní taky průvodní jev toho koronaviru nebo COVID-19. Ano. Zároveň je tady nebezpečí, že během třeba 14 dnů, 3 neděl může nastat recidiva. Ale tomu se brání tím, že se posiluje imunita. Já jsem dostal na to od D3 až přes všechny možný ty léky, které tu imunitu posilují. Jestli můžu, pane Kopale, vám jako je to doporučit, tak můj vlastně děda Jaroslav Pohl udělal skvělé jako dobrovolské jako kysané jako zelí. Kysený zelí. A to je výborný zdroj přírodního vitaminu C. Ano, já vím o tom. Ano, znám. Takže samozřejmě je to možný pochopitelně i takhle pochopitelně léčit. Samozřejmě je to tam taková možnost, jak trochu to snížit a tak. Ale samozřejmě jdeme tomu ještě tak plně, jako proč volám, už samozřejmě se moc jako těším na vaše další jako povídání na dějiny válečníků. Už mi to samozřejmě jako sází, mám vlastně jako staděný všechny díly, co se vlastně jako namluvilo, takže už se těším asi na 20. Ano, 27. část bude teďka v neděli. Dobře, tak už se moc těším, určitě si to vlastně jako stáhnu, ale si takové právě před spaním si tak vlastně jako pouštím a teď si jako opakuju ten dějepis. Dobře, děkuju. Tak vám moc, tak mějte hezky, děkuju a se vám daří. Díky moc, naschledanou. Tak, další SMSka. Zdravím, pane Kapal. Jsme moc rádi, že jste zpátky a přejeme moc zdraví. Demonstrace bohužel nepomůžou. Podívejte se na Německo nebo žluté vesty ve Francii. Váš fanoušek Radek Zimčík z Valmezu. Pane Radku, samotné demonstrace nepomohou. Samotné volby nepomohou. Musí se kombinovat. Musí se vyvíjet tlak na tuto vládu. Musí se vyvíjet tlak nehledě nejenom těmi demonstracemi, těmi volbami, musí se vyvíjet tlak i nad tím, že se budou informovat lidé, čím větší počet lidí si uvědomí, o co tady jde, tím větší počet lidí nebude souhlasit s těmi opatřeními a bude to dávat jasně najevo. Ono to je, málo kdo to ví, ale představte si, že třeba takový Andrej Babiš má ve svém týmu lidi, kteří mu neustále denně sledují na sociálních sítích reakce na jeho konání, protože ono na to, jako každý politik, na to hodně berá, hodně dává, to je na ten hlas lidu. A tím pádem, čím víc lidí se proti tomuto bude, co s náma teďka dělají, vymezovat i na těch sociálních sítích, i to se k němu dostane. I to je ten tlak. A tyhle ty tlaky se musí zvyšovat v maximální míře, protože jinak si s náma budou opravdu dělat, co budou chtít a oni to taky dělají. Takže takhle, pane Radku Simčíku.
Tak a já teď mám další telefon. Mě, dobrý večer, stište si rádio, můžeme si povídat. No, dobrý večer, pane kapele. Já se omlouvám, Václav z Plzně, ale já tak nějak si myslím s těma demonstracema, nebo takhle. Bohužel, bohužel, pravdou je, že nám vlastně vnutili to, že odbory jsou špatný. Pravdou je, že v začátcích ještě ty odbory fungovaly tak nějak, ještě po tom 89. nějak určitou dobu fungovaly. Pak se zvrhly. Vlastně lidi tam pocit odcházeli a bylo to jenom, je to něco podobného jako poslanecká sněmovna nebo senát, jenom takový ty vyvolení. A de facto odbory ztratili absolutně ztratili jakýkoliv kontakt s pracujícíma lidma. Ano. To je můj názor. To je pravda. Faktem je, že já bych si přál vrátit to do doby, kdy odbory byly schopny vyhlásit generální stávku. To je můj názor, ale tuhle ty odbory ne. Tyhle ty odbory už dávno nejsou odbory, protože ti odborové bosové už sedí v politice. Pamatujete nás na Falbra a další. Vím. Takže tyhle ty odbory už opravdu nezastupují vůbec nikoho, jenom sami sebe. Dělníci je platí, aby se měli dobře. Nic jiného to není. 89. předtím, ať byli jakýkoliv, tak to byly odbory. To byly odbory. Stejně jako KSČ, ať byla jakákoliv, tak byla KSČ. Ale dneska to je prostě sbírka prodejných idiotů. Je to tak. Nic víc tomu nemůžu říct. Dobře, máte pravdu, odbory dneska už nejsou odbory. Ale je to tak. Ještě bych tak nějak tam jste něco říkal Václav, že to Václav, co jsem byl já, Václav z Plzně, ale když tam jsem něco říkal a furt jsem to Václav z Plzně. Takže díky za to, že jste mi vzal do vysílání a hezký večer. Přeju vám hodně zdraví vám i Soně, celému kolektivu, teda Svobodného rádia, protože vás všichni potřebujou. Díky. Díky moc. Naschledanou. Aha, tak to nebyl Václav z Anglie, ale Václav z Plzně. Tak, jdeme na další SMSku. Dobrý večer. Jak přesvědčit k akci člověka, co má hypotéku a bojí se, že by pak přišel o práci, píše Ladislav. Pane Ladislave, to je ten problém, ano. Znám to. Moc dobře to znám, i s několika lidmi jsem se bavil, kteří mají hypotéku a dokonce mi bylo řečeno, že pokud by někdo se vydal protestovat, takže by ho vyhodili z práce a tím pádem on by přišel o možnost splácet hypotéku, přišel by o ten dům, co si na tu hypotéku koupil, ani to ještě nemá dopracované, doopravené. A tito lidé, ti se bojí cokoliv projevit svůj názor, než kvůli na to, aby protestovali. Je to tak, je to právě proto oni si tady tím způsobem zaháčkovávají lidi. Protože si uvědomte jednu věc, proč se tady Evropská unie rozhodla o ten ohromný úvěr, který jsme měli platit. Aniž bychom věděli, komu a za co. Protože ten, kdo je zadlužený, tak je poslušný. A lidi, kteří mají hypotéky, tak ti jsou poslušní právě proto, aby o ty své nemovitosti nepřišli, protože většinou ty hypotéky jsou na 30 let. A to je ten problém. A oni to moc dobře vědí. A další věc je, že spousta lidí se ne vlastní vinou dostala do spáru exekutorů. A je to totéž. Lidé, kteří se dostanou do spáru exekutorům a nemusí to být jejich vlastní vina, tak ti jsou taky v podstatě tak ušlápnutí, že nemůžou protestovat, protože by totálně ty exekutoři zničili.
To je přesně to, co dělá současný nový světový řád, ten Deep State, a je úplně jedno, jestli je to Evropská komise nebo česká vláda. Oni tímto způsobem přes peníze vydírají lidi a dělají z nich poslušné ovce bez vlastního názoru. Bohužel je to tak. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Jirka Stužilina, zdravím vás. Zdravím, pane Jirko. Jsem moc rád, že vás slyším a věřím, že nemoc brzo odejde, protože jste vydržel celé 2 hodiny. Takže určitě pevný kořínek je ve vás. A spousta lidí vám gratulovalo, že jste to takhle překonal a dál překonáváte s tím Svobodným rádiem. Tak jsem se chtěl připojit a moc mě těší, že jste zase takhle fit, jako jste dneska předvedl. A mám radost celého Svobodného rádia, protože skutečně, když to člověk srovná za těch 5 let, tak rodina se rozrostla a těch lidí, kteří už to vidějí, jak to je, je spousta a je to hezký. Je to dobrý, že takhle už to je v té valné většině, si myslím, ty informace a těším se z toho, že to Svobodné rádio takhle funguje. Já jsem rád, že jsem to vytržel, právě proto jsem zatím, jak jsem to říkal ze začátku, nebral hosta, ale chtěl jsem vyzkoušet, jestli vydržím 2 hodiny. A kromě jednoho, před chvilkou mě přepad kašel, tak kromě jednoho takového extempore kašlují, tak jsem to zatím vydržel. Takže já věřím, že se to bude už jenom zlepšovat. Paráda, tak to je potěšující. A panu Budskýmu, když tak řekněte, kdyby vydržel do neděle, že bych mu tam šel s tím dřívím pomoct, protože sobotu už mám odsazenou, ale neděle je volná, tak kdyby, vy máte na mě kontakt, takže kdyby pan Budský... Dobře, přijedím. Hromada je velká. Je hromada. Když tak ať děli a to se přidám. Dobře, pan Stůj, dobře, děkuji moc. Mějte se krásně. Mějte se a zdravím všechny posluchače. Mějte díky. Se krásně. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, máme 21. hodinu a já se podívám ještě na poslední SMSku a omlouvám se, že jsem je nestihnul všechny, protože jich bylo hrozně moc a já se ani nedivím. Já jsem taky hodně dlouho nevysílal a abych se přiznal, tak jsem se na to už těšil. Těšil jsem se na vás i na vaše reakce, na vaše telefonáty a věřím, že se už mi ten zatracepenej covid nevrátí a že to bude už jenom lepší a lepší. Tak poslední SMSka. Dobrý večer, pane Kapal. Přeji vám, ať jste na 100% zdrav. Byl jste na testu tou tyčinkou do nosu? Nebyl a nikdy bych to nedal. Jestli jo, tak jaké to je, jak píšou. Díky za odpověď. Zdají vás rodina Kuželova z Trutnova. Takže rodina Kuželová z Trutnova, ty tyčinky já odmítám ze 2 důvodů. Za prvé, to vrážejí hrozně moc hluboko a mnohdy tam, a jsou popsané i případy, že tam nazdvednou takovou tu kůstku a poškodějí tam ty slzný kanálky a ty potom tečou z toho voka jednoho a z té nosnostní dírky. To je jedna věc. Druhá věc, je to podle mého názoru až příliš vágní a nevypovídající, právě protože vím, jakým způsobem se to dělá, že se to nejdřív kultivuje do petriomisky a pak se z toho potom odvozuje, jestli jo nebo ne, a není to vůbec průkazné. Přičemž se to dá zjistit ten virus rozborem v krvi, nevím, proč to nedělají, protože nakoupili, někdo si asi vydělal šílený peníze a nakoupili tyhle ty nelidské tyčinky. Takže já ty tyčinky určitě do toho nosu strkat si nikdy nenechám. Takže to bylo, vážení přátelé, z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím. Zítra se neuslyšíme, protože tam už bylo naplánovaný dynamit, ale v pátek si budeme povídat s Josefem Skálou o té politické situaci tady u nás, nejenom u nás, ale i
ve Spojených státech a ve světě. No a na příští týden už zkouším další a další hosty, tak abychom si ten náš stabilní pořad zase, teda program, abychom ho rozjeli tak, jak jste na to byli zvyklí. Pro dnešek je to ode mě všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrý večer.